podzielasz. O! Zdziwiam, że kostki składasz lekko. No, zaczynam składać, tylko zaczynam. Dalszy czas, dalszy etapu. A tak już co, jako... Bawi cię to? Mocno. Fakt? To wiesz, że ja. To wiesz, że ja. Ale wiesz co, jako gdyż to właśnie składam, tak jako hodnie przemyślim i właśnie gdyż też przyprawujemy te egzercycje lekcji Divina o Bożym Słowie, tak właśnie mnie to przypada, że uczestnicy to mają tak, że właśnie biegiem takowych egzercycji mogą poznać, nauczyć się modlitwy Słowem Bożym. No? A mnie to właśnie przypada jak składanie stawebnicy Lega, gdy proste je tady návod, přesně krok po kroku, jak všechno, co se kde dává, jo? A vlastně je to podobné na těch exercicích, že vlastně taky dostáváme jakýsi návod, krok po kroku, jakým způsobem můžeme se modlit slovem Božím. A ještě k tomu ke všemu je to individuální doprovázení, které poskytujeme my a taky ostatní kněží a řeholní sestry. Tak to už vůbec jako je fakt jako skvělá pomoc k tomu naučit se modlitby Božím slovem. Tak prostě mě to napadlo. Krásně to spojili. Kostky Lego s tím s exercicjami Lectio Divina. No tak samozřejmě jako no. složit Lego je docela jako jednoduchou věcí. A modlit se slovem Božím a žít slovem Božím, tak to už tak jednoduché není. Ale když je taková pomoc, tak je dobře ji využít. A že vlastně my jsme sami taky jako jezdívali na exercice. Pořád jezdíme, tak to taky využíváme pomoc druhých. Toho, že někdo nám dává úvody do modlitby, to, že někdo vlastně taky nás doprovází skrze ten. No já osobně to jsem moc vděčný, vždycky, kdy mám na takových exercicích lekce divina duchovního průvodce, protože často je tak, že něco prožívám nebo čtu ten text, něco se ve mně odehrává a vůbec tomu někdy nerozumím a stačí, že mám toho člověka vedle, kterému to řeknu, co se ve mně odehrává, co se děje a on najednou někdy možná vůbec nic neřekne, stačí, že já to řeknu na hlas a už to slyším. Mi to se dá dokupy jak ty kostky Lego, že z toho něco vznikne krásného. Ale někdy je tak, že ten člověk, který je vedle, poslouchá, co se ve mně odehrává a může říct nějaké slovo nebo dva, tři věty a stejně to může mě pomoct v tom návodu. Tím víc, že ten život strašně je složitý, jak ty různé části, ty kostky Lego. Když se člověk na to dívá, tak říkám, k čemu to všechno je. To je jeden velký sklad různých plastových kostek a tady už vidím, že opravdu to něco z tego krásného vzniklo. Co to je? No, to je taková loď pirátská, která prostě někde se rozbila na mělíznu a na nějaké ostrovy a prostě piráti si z toho jako udělali svůj domov. Ale pak potom to všechno možná předělat vlastně na tu celou krásnou loď. No. A kolik hodin už to děláš? Já nevím, jako, tak, když jako je čas, když je chvíle času, tak dohromady to asi už jsem tady byl kolem 3 hodin, takže. A ještě, tak to je trošku za polovinou. No. Doufám, že do exercicí to stichlo. Aha, super. Moc mi to se líbí. No, tak... Tak zvuček taky. K budování, k stávění společnému. Děkuji. A jsem rád, že taky společně budeme jako i pracovat nebo sloužit při exercicích lekce divina. A my vás také zveme, možná ne k tomu, abyste skladali kostky Lego, ale zveme vás, abyste se zúčastnili exercici Lectio Divina, které už se začínají za chvilku. A to je v jakém termínu? Připomeňme. To je od 17. do 23. ledna. Od neděle do soboty. Od neděle večer.
A vlastně tak, jak to už bylo řečeno, jsou to exercicie s možností individuálního doprovázení a k tomu ale je potřeba se přihlásit na stránkách lekciodivina.cz do 10. ledna. Také bude zajímavá téma těch exercicí Panna Maria. Panna Maria, ikona spasy a úvody k této modlitbě bude dávat otec Marcin Sedlun oblat neposkorně Panny Marie. Tak jste ještě jednou srdečně zvání a využijte také tu možnost, příležitost toho, že Pán Bůh dává nám takové krásné věci, možnost zúčastnit se nebo podívat se, jak to Boží slovo může proměnit náš život, udělat z toho našeho života něco krásného, jak z těch jednotlivých kostek Lego, takovou loď krásnou, jakou tady máme. Ano, ano. A opravdu ty exercice mohou být opravdu skvělým návodem k modlitbě, pak už potom na každý den modlitbě Božím slovem.